Dobrý den, vítejte u dalšího úkolu, ve kterém si zkusíme vytvořit hlavu bendra. Budeme proto potřebovat objemová tělesa vzniklá rotací, vysunutím, budeme používat tvorbu skořepiny, budeme používat zrcadlení, kolizi, tvorbu základních objemových těles a také práci s hladinami a s blokem. Základem budou profily, které vidíte v tomto souboru, vnější profil, vnitřní profil, oko, anténa a profil pro průzor. Otevřu si nový soubor a v něm začnu vytvářet základní objekty. Předtím taková ta rutina, nastavení kroku, hodnota 1, nastavení rastru, nastavení jednotek, ve kterých budu pracovat, uživatelské nastavení, zvolím v tomto případě palce i pro cílové jednotky. Udělám si zoom, abych si vyřízl přesně dané okno. Okno o rozměrech 0, 0, 50, 50. Meze, abych roztáhl rastr na větší plochu. A už zbývá pouze vytvořit hladiny. Hladiny slouží k tomu, že do jednotlivých hladin umisťuji objekty, které pak společně mohu vypnout, zapnout, zmrazit, rozmrazit, zamknout, odemknout a mohu objektům přiřadit i jednu konkrétní barvu, stejně tak typ čáry, tloušťku čáry, případně zabránit tisku. V hladině hlava budu vytvářet vnější pláž hlavy, v hladině mozek budu umisťovat objekty, které budou tvořit výplň bendrovy hlavy, oči a vnitřní plášť. Panel pro ovládání hladin vyvoláte z hlavního panelu, kde máte okýnko se znázorněním aktuální hladiny. Já přepnu jako aktuální hladinu hladinu hlava. Touto ikonkou vyvoláte nabídku pro editaci a tvorbu hladin. Základem bude křivka. Krok si nastavím na hodnotu 1. A budu dávat vzdálenosti dolů 20, do šířky 8 palců. Ty vzdálenosti zadávám na příkazové řádce, směr určuji pomocí myši, pomocí určení kurzoru 28 na výšku a chtěl bych to uzavřít obloukem, tak jak to můžete vidět v tomto profilu. Ale když si zkusím teď udělat oblouk, můžete vidět, že ten oblouk vzniká trochu jiným směrem, než bych chtěl, takže písmenkem B změním vektor a teď už je to v pořádku. Udělám si v horní části kouli, ze které později udělám anténu, vypnu si uchopení, aby mi uchopení nepřitahovalo ke koncovém bodu, umístím si to kousek níže, poloměr 2 palce, koule úplně nahoře bude tou špičkou antény, jeden palec. A ještě udělám profil, který později ortuju a vznikne mi z něj samotná anténa. Budu používat jemnější krok, konkrétně 0.25, nepíše se desetinná čárka, ale desetinná tečka. I tady použiju křivku. Písmenkem U křivku uzavřu. Pokud by křivka nebyla uzavřená, nemohl bych ji rotovat. Zbývá dodělat průzor, ten vznikne z obdélníku. Ještě před tvorbou obdélníku si přesunu počátek souřadnicového systému do spodního levého rohu, hlavně z toho důvodu, abych měl přesnou orientaci o tom, kde se zrovna nacházím, protože jsem ten profil dělal na souřadnicích, které nejsou nulové. Přesunu si počátek pomocí ikonky počátek USS nebo přes pomůcky nový počátek posunout USS nebo přes příkazový řádek USS a posun velké S, ale mohu psát i malé. Zvětším si rastr a tedy krok hlavně a umístím ho 18, roh toho obdélníku umístím do hodnoty 18, ještě si posunu ten souřadnicový systém USS posun, počátek určím tady.
Jestli jsem to změnil správně nebo ne, si ověřím příkazem ID. Když uchopím roh, měl by se mi zobrazit souřadnice 000, je tam počátek. Udělám obdélník, u kterého si zakulatím rohy písmenkem A na hodnotu 3 palce. Vypnu si uchopení a budu vytvářet obdélník tak, aby byl vzdálen od spodního rohu 18, můžete vidět například na testové řádce 18 na Y, a písmenkem MR určím rozměry šířka 16, výška 6 palců. Kliknu, abych umístil obdélník do jedné ze 4 alternativních poloh sem dolů. To je všechno v části hlava. Další část budu vytvářet v části mozek. Budu používat profil podobný tomu vnějšímu, můžete to vidět na ukázkovém souboru, jen by měl ten vnitřní profil být menší než vnější. Nejsnáze ho udělám tak, že skopíruji vnější profil, přes kopírovat, nikoli za posun, a změním u něj měřítko. Měřítko také volám pravým tlačítkem, určím referenční bod, tedy bod, ke kterému se těleso bude zmenšovat nebo zvětšovat. Měřítko se zadává tímto způsobem. 1.5 znamená 150%, 0.75 75%, anebo mohu volit postup přes referenční vzdálenost, kdy si určím výchozí vzdálenost a poté koncovou vzdálenost. Jak má objekt vypadat, jak ta daná vzdálenost má být velká po změně měřítka. Posunu si profil zpátky a změním u něj vlastnost přes pravé tlačítko vlastnosti hladina mozek. Mohli jste se všimnout, že automaticky objekt změnil vlastnosti, protože byl přesunut do jiné hladiny, která má jinou barvu jako výchozí. Uprostřed průzoru udělám jedno oko. To vytvořím válcem, který umístím doprostřed. Poloměr určím ještě jednou. Poloměr určím 2 palce. Výšku 7 palců. Do středu umístím čtverec. Když se podíváme na výsledek, jak má oko vypadat, tak tady můžete vidět, že oko má mít uprostřed otvor čtvercového tvaru. Docílím toho tím, že uprostřed vytvořím čtverec, tentokrát ale přes návrh obdélník. Je to jiný příkaz, než který bych použil, kdybych kliknul na ikonku zde. Tady bych použil příkaz OBD nebo RedStank. V tom případě přes návrh použiju AmRedStank. Obdélník, který můžu, nebo čtverec, který můžu vytvářet ze středu. To je to, co potřebuju. Písmenko S, střed, určím zde. Zmenším si krok. Hodnota stejně jako předtím 0,25 a roztáhnu obdélní čtverec. Čtverec vysunu do výšky 12 palců, začím mít 0. Mám dvě tělesa, která se pronikají. A ještě navíc do té horní části válce, do té horní plochy, umístím střed koule. Poloměr určím přiblížení ke kvadrantu. Ale nikoli válec, ale kouly. Střed ve středu horní plochy a poloměr stejně jako měl válec. Budu kombinovat tělesa přes modifikace, editace těles, sjednocení rozdíl průnik. Nejdříve použiju sjednocení, kdy sjednotím válec s koulí a od nich odečtu vnitřní hranol. Rozdíl se provádí touto ikonkou, je důležité pořadí, nejdříve od čeho se odečítá, pak co se odečítá. Mám jedno oko. Bender má ale oči dvě, já mu to druhé oko udělám jednoduše pomocí zrcadlení. Vidíte, že tady mám polovinu toho zakulaceného obdélníku, takže mohu použít uchopení poloviny.
vyberu nástroj modifikace, zrcadlit, vyberu, co chci zrcadlit, potvrdím a určím osu zrcadlení. Normální dvojrozměrné zrcadlení pracuje se dvěma body, pro určení osy trojrozměrné zrcadlení potřebuje body 3, aby byla určena rovina zrcadlení. Oči jsou hotové, orotuju profil, který bude tvořit výplň bendrovy hlavy. Příkazem orotuj, já tady mám ikonku, vy byste našli orotování v nabídce návrh tělesa rotovat. Vyberu profil, potvrdím enterem, vyberu osu rotace, aktivuju si uchopení koncového bodu, najdu jeden koncový bod, posunu dolů a určím druhý koncový bod. Nechám 360 stupňů a vzniklé těleso sloučím s očima. Tím mám hotovou vnitřní část bendrovy hlavy. Protože už v hladině mozek nebudu nic vytvářet, přepnu si jako výchozí hladinu hladinu hlava a hladinu mozek můžu i zmrazit. Pro počítač momentálně tato hladina neexistuje. A ani pro nás. Budu pracovat s objekty, které jsem si vytvořil v hladině hlava. Můžu začít anténou a tímto profilem, který orotuju, příkazem revolve, nebo přes ikonku, nebo přes návrh tělesa rotovat. Vyberu profily, vyberu osu rotace, úhel nechám 360, vzniklo mi těleso. Vypnu si stínování, profil průzoru vysunu do výšky 10 palců, příkaz extrude, vytáhni, anebo ikonka, vysunutí do výšky 10, ze šikmení 0. Mám téměř hlavu hotovou. Ještě bych potřeboval profil, který později poslouží pro vytvoření úst. Když se podíváme na to, jak ústa vypadají, vidíte, že ústa jsou tvořena otvorem, skrz který je vidět ten vnitřní plášť. Otvor vznikl díky tělesu, které bylo umístěné ze strany a vysunuto vlastně takhle jakoby napříč tím tělesem a to těleso bylo odříznuto od vnějšího pláště bendrovy hlavy. Když budu chtít vytvářet profil z boku, musím si otočit souřadnicový systém okolo osy Y. Vidíte, že osa Y směřuje směrem nahoru. Použiju tedy otočení okolo osy Y o 90 stupňů. Přepnuly se mi šipky určující směr souřadnicového systému a když si dám náhled, mám pracovní rovinu určenou podle tohoto pohledu. Zaknu si krok a profil vytvořím pomocí obdélníku. Zaoblení je pořád aktivní, 3 palce, to mi přesně vyhovuje, krok si zvýším na 1 palec a mohu umístit třeba tady obdélník. Profil vysunu příkazem extrude nebo ikonkou do výšky, která bude větší než je poloměr. Že dvojnásobný poloměr toho válce, ještě jsem zapomněl ze šikmení, nechám 0. A mám profil, který později odečtu. Ještě než ho odečtu, musím sloučit všechna tělesa, která budou tvořit hlavu. Vyberu nástroj sjednocení, vyberu tělesa, potvrdím enterem, tělesa kromě toho profilu, který budu odřezávat, vyberu, je to jediné těleso. Aby to těleso bylo duté, použiju nástroj skořepina. Najdu ho přes modifikace, editace těles kořepina. Vyberu, co chci udělat duté, vyberu to těleso a ještě v dalším kroku vyberu plochu, která nemá být součástí skořepiny. Protože když se podíváme na výsledek, v čelní části toho průzoru plocha není. Já tedy kliknu na tuto plochu, bylo například v zařadce se mi objevilo jedna plocha, byla nalezena, další plochu vybírat nechci, potvrdím enterem a tloušťku skořepiny dám 0.75. Žádná celá 75 palce, palec je žádná celá 2,54 cm. Mám hlavu téměř hotovou. Dalším krokem bude odříznutí úst. Vyberu nejdříve těleso, od kterého se bude odečítat, enter, pak co se bude odečítat, enter a ústa jsou hotová. A vlastně mám hotovou i celou hlavu. Když si rozmrazím hladinu mozek, zobrazí se mi i vnitřní část. Jediné, co ještě není úplně v pořádku, je to, že tělesa se protínají v té spodní ploše.
Jestli se skutečně protínají nebo ne, si ověřím nejsnáze přes návrh tělesa kolize. Kolize slouží k ověření toho, jestli se některá tělesa nepronikají. Vyberu první těleso nebo i skupinu těles, Enter, druhé těleso, Enter a ještě jednou kolize, vyberu vnější plášť, Enter, vyberu vnitřní plášť, kolize, vyberu vnější plášť, Enter, vyberu druhý plášť, teď jsem tam, Enter, tělesa se skutečně protínají, je tam jedno místo kolize, těleso, které bude tím kolizním tělesem vytvořím, ano, a odečtu vzniklé kolizní těleso od vnějšího pláště. Přes rozdíl, vyberu vnější plášť, Enter, odečtu kolizní těleso a je to hotové. Protože v další části zkusíme udělat celého bendra, nebudeme chtít vytvářet celou hlavu znova, bylo by to zbytečné, protože můžeme toto těleso, nebo z tohoto tělesa můžeme udělat blok. Blok je něco jako skupina objektů, které se chovají jednotně, mohu je jednotně otáčet, mohu je jednotně umisťovat. Blok najdu v položce návrh, blok vytvořit. Vyberu objekty, které mají tvořit blok, potvrdím, enterem, vyberu referenční bod obecně znamená bod, za který nějaký objekt uchopuju, edituju, otáčím a tak dále, určím střed, referenční bod umístím do středu té spodní části, celý blok pojmenuju například head jako hlava a ještě mohu určit, co se bude dít s objekty, buď mohou být zachovány původní objekty, nebo se objekty převedou na blok, to si necháme, anebo je mohu úplně vymazat a zůstane pouze blok, který ale nemusí být aplikován na té pracovní ploše. Jednotky nechám stejné, jako byly nastavené v těch možnostech, použiju stejné měřítko. Potvrdím a teď, když si dojedu na bendra, vidíte na jeho hlavu, že se vybírají všechny objekty současně, protože tvoří jediný blok. Když chci potom blok použít, použiju položku vložit blok a vyberu si, který blok chci vkládat, těch bloků mohu mít kolik si. Vyberu blok a buď zaškrtnu rozložit, pak by se ten blok, když byl složen v jeden blok, rozložil na základní tělesa, která mohu samostatně editovat. Pokud bych nedal rozložit, jako jsem to udělal teďko, je to pořád sloučené v jeden blok. Navíc blok můžu ještě ukládat, když se podívám do nabídky blok, mám tady Push blok. Ten blok, který jsem teďko vytvořil, by se uložil v samostatném souboru, který bys našel na této adrese. I tady bys volil jednotky a to je všechno. V příští části tedy zkusíme udělat celé těleso, do kterého vložíme tuto hlavu z bloku, který jsme si uložili. Těším se brzy na slyšenou.